zavolejte na telefonní číslo, naposledy opakuji, telefonní číslo 906 70 44 44, to je to správné číslo, na které vy teď právě voláte. Zastavili jsme časomíru pro vás. Za špatnou odpověď platím 3000 korun. 3000 korun za špatnou odpověď, to je něco. Toho by se určitě mělo využít a vyhrát tyhle krásné peníze za cenu toho, že řeknu jakékoliv slovo. I pokud by někdo řekl náhodou i to slovo kadeřnictví, tak za kadeřnictví v tuto chvíli já platím 3000 korun. A to se taky vyplatí, ale doufám, že tohle slovíčko neuslyším, byla by škoda to jen tak, tu možnost jen tak nechat spálenou a vymyslíme slovíčko jiné. Víte co, tak chvilka nám uběhla, pojďme si spustit opět časomíru, časomíra nám dobíhá a my máme posledních 14-13 vteřin, takže rychle, přátelé, teď už opravdu někdo tu bude se mnou. 10, 9, 8, 7, 3000 garantované. tak honem, přátelé. Čekám na volajícího. Šest. 5. Už mám v ruce tu obálku. Už ji nedám z ruky. 4. 'Už ji nepustím z ruky. 3, 2, 1. Tak honem, přátelé, buďte tu už konečně se mnou. Víte co, tak já už nevím, co mám udělat. Víte co, já vám dám 5000 korun za špatnou odpověď. Co vy na to? 5000 korun za špatnou odpověď. Teď už opravdu moje top nabídka dnešního vysílání. Takže 5000 korun můžu dát někomu za špatnou odpověď. Takže přátelé, honem rychle. Teď je ta správná doba na to zavolat. 5000 korun za špatnou odpověď. To přece jen tak se nevidí. Honem, vidíte, krásně nám to tam svítí. Pokud se dovoláte a řeknete mi jakékoliv slovíčko, už i tak máte garantovaných 5000. 5000 korun. A já vám dám poslední 2 minutky. A máme konec vysílání. Víc času už opravdu dnes nebude. 3, 2, 1, časomíra nám běží. Poslední 2 minuty dnešního vysílání. Pak už opravdu žádný čas další nebude, takže
pojďte si pro ty peníze, pokud zavoláte teď, máte 5000 garantovaná částka i za špatnou odpověď. Samozřejmě, kdyby to slovo bylo správně, pokud mi řeknete správné slovíčko, které já mám v této obálce, tak by samozřejmě výhra byla o to větší a v tuto chvíli moje hlavní top dnešní výhra je 19 900 korun. 5000 korun, špatná odpověď, ale samozřejmě garantovaná částka, výherní garantovaná částka, takže honem rychle, máme minutu 10 do konce naší časomíry. Máme poslední minutky, už se to dá spočítat i na vteřiny, takže rychle, honem, voláme, poslední šance pro někoho z vás vzít si tyto krásné peníze, minimálně 5000, maximálně 19 900 korun. Vidíte, už se nám to odpočítává, máme necelých, no, teď už je to 40 vteřin, takže honem rychle, nečekejte na nic, zkuste mi říci to slovíčko, buďte tady se mnou, neváhejte, zavolejte a řekněte mi to slovíčko, které jste sestavili z těchto písmen. Špatná odpověď, 5000 korun. Jsem dnes velmi štědrý, chci někomu z vás udělat radost, i kdyby mi neřekl správnou odpověď, takže přátelé, honem rychle. Já chci někomu z vás udělat radost, máme posledních 15 vteřin, takže rychle, přátelé, honem, voláme. Poslední časomíra nám dobíhá a já vás tady stále nemám. Jak to, že ten telefon nezvoní? Já chci, aby zazvonil právě teď hned. Zazvoň, konečně už chci mít toho svého volajícího, jsem netrpělivý, jaké slovíčko mi řekne, nebo jaké slovíčko se dozvím. 3, 2, 1, časomíra doběhla. Poslední sekundy, teď už tady opravdu někdo se mnou musí být. Jak je to možné, že ho tady ještě stále nemám? Nechápu, není to možné, já opravdu čekám 5000 korun za špatnou odpověď, teď tady opravdu už někdo bude. Já si beru obálku už do své levé ruky a už jsem připraven na posledního dnešního mého volajícího, takže honem rychle. Voláme. 5000 korun. A volající je tady. Halo. Kdo pak je tam? Já, Violana Poláková. Hovorte slovo. Kadeřnice. Bohužel. Já vám rychle ukážu to slovo. Toto slovičko to je. Gratuluju k 5000 za špatnou odpověď. Mějte se krásně, zítra se opět vidíme. Ahoj, čau.